Minule jsem vyprovokoval seržanta učitele k tomu, aby odešel ze školy. Nevydržel jsem na ani pákých 15 minut v té škole a prostě utek. Ale jsem celkem zvědavej, koho se tady pro nás připraví na dnešek. Nebojte se, tak jednoduchý to mít nebude. Máme tady nový den a máme tady samozřejmě novýho učitele, takže já jsem celkem docela dost zvědavej, kdo to tentokrát bude. Je to samozřejmě ten profesor Bamfluff. Je prostě to nejdivnější jméno, co kam může být. No a jako vždycky, my ho tady začneme krásně šikanovat. Vítejte u dalšího pokračování. Z Bash the Teacher a dneska lidi budeme samozřejmě šikonovat dalšího učitele. Tentokrát je takovýhle profesor a já jsem celkem zvědavý, jako jak dlouho mu to bude trvat, než se naštve. Samozřejmě můžeme flákat tady různých nějakých věcí, co jsme tady už jako si doma jako odemkli minule. Takže mě vlastně ve finále stačí jenom klikat třeba nějaký ty klávesy a pak se brudí takovýhle věci. Můžete mi sakra vysvětlit, proč už tady jsou všichni tři učitelé a jako jsou všichni tři jsou naštvaný? To je trošku jako divný, ne že ne, takže pojďme samozřejmě zase šikanovat dál, protože ne že ne, musíme to nějak tady samozřejmě nějak dát, co teď tu dokrát bude. On se to zatáhne. Okej. Okay. Oh! Co se tu sakra stalo? Teď je zase všechno normální. Tak tohle je fakt divný. No, vypadá to, že lidi, dnešní díl bude opravdu hodně bizarní, takový jako fakt jako prapodivnej. Takže pokud se vám ten díl bude líbit, budu moc rád, když samozřejmě hodíte like. Mrknete se když tak samozřejmě na můj merch a když tak mi můžete samozřejmě dát i follow na můj Instagram. Takže asi takhle. Vše bych to takhle ukončil. Pojďme se mrknout na nějaký ty upgradečky lidi, jo. My už těch upgradeů máme opravdu hodně odemknutej. Co tady máme dále za 22 tisíc? Tady máme nějaký hodiny. OK, pak tady jsou peti. Mrkneme se, co tady můžeme odemknout. Za 22 tisíc tady bude nějaká liška. A pak tady jsou zbraně. Za 22 tisíc je tady žárovka? WTF, kámo, proč bych po někom sakra házel žárovku? Bez toho se vůbec totálně jako nechápu. No ale tak dobře, no, asi chceme, aby všichni chcípli, no. Počkej, co? Už jsou zase tyhle ty, vážně. To tam nemáte něco lepšího? Dobře, pojďme teda samozřejmě pokračovat dál v šikanování, abyste nám odemkli nějaký další novinky. Duch? Počkej, cože? On mu vychlastal ten nápoj autek. Co to sakra je? No jako ne, že ne, to jsem teda trošku nečekal, že tady jako přijde někdo, kdo prostě mu to půjde vyžáhnout a potom jako nazdar. Počkej, ne, teď to vychlastá on, hele. Co se stane? Ona je z něho pixelová postavička 2Dčková, je v podstatě jak Mario. WTF? To co sakra bylo? Prostě profesor byl úplně mimo. What? Co bude tentokrát, kámo? Ne, co nech spadne. Noha? Okej, okay, to jsem trošku jako nečekal, že ho tady někdo zašlápne. Ale chudák byl tak malý, že v podstatě... Ne, už jsou tady zase. Kámové prostě chtějí být furt na té scéně. Oni chtějí ty učitelé furt tady do ty třídy chodit. Já je trošku jako nechápu. Vážně... Už zase, to je normální, proč furt sem jako sakra lezete? Ale nevím, zatím mi teda přijde, že... Co? Proč jsou tučňáci? Ne. Vážně zase jdou někdo tancovat? Dobře, tak tučňáci tentokrát tancovali, ale on tancování rád nemá. Tam ten profesor, nebo profesor, tam ten učitel, ten seržant měl tancování celkem rád. Ale tak či tak lidi, chci jim říct, máme 27 tisíc, takže pojďme si koupit nějaký upgrade. Co koupíme? Vidím to teda samozřejmě na to, že bychom za prvé mohli koupit nejdřív tu zbraň. Koupíme tu žárovku, bum, kámo, za 34 tisíc je tady shuriken. Já nechci říkat, ale když budeme házet shuriken, tak... To přece je fakt jako na fér a budem zabíjet, to už trošku jako nedává smysl. No dobrý, tak házíme teďko tady tyhle ty žárovky. Ježiš, to jsou fakt jako divný otravní zvuky, ne že ne? Co bude tentokrát? A, to už jsme tady tentokrát jako měli, no. Takže teďko mě stačí zase nazbírat dalších 22,5 tisíce, abych si koupil teda další věc. Co se děje? Hrbiu. Já k tomu nemám co dodat. Tohle je opravdu jako fakt bizar. Bez legrace, nečekal jsem, že mi tady instantně profesor nějaký vybouchne, protože tohle, to už jsme měli, OK. Protože tohle je opravdu jako mega divný. Jo, jako, to jsem fakt nečekal. Co se děje? Profesore? Profesore, co se to tady děje?
To co sakra bylo? Dobře, profesor nám úplně totálně už jako začíná sešilovat. Jako víte sami, že toto není normální. Toto... Je, aha, už nám zase chce vybouchnout. Tohleto fakt není normální. Musíme teda ale pokračovat dál, aby jsme se o něj krásně postarali. Počkej, by the way, můžu koupit upgrade. Koupíme konečně teda ty hodiny. Ty budou zajímavý, počkej. Mimozemšťan? Co to? Kámo, mimozemšťan se tu objevuje? On je naštvaný z toho, že se tady objevuje mimozemšťan, jo? To, co se sakra stalo, bože můj. No nic, tentokrát už dostáváme 112 za jedno kliknutí, což je docela jako hodně dobrý. Ne, že ne, to jako se přiznám, že to už je docela jako hodně pěkný. Co se teďko děje? To bude zase něco úplně jiný, jo? Z profesora se stal šnek! Prosím? To už není fakt normální. Hele, bez agace dneska se dějou tak bizarní věci. Jako chápu. Je to profesor, takže bych reálně jakoby pochopil to, že v podstatě jako bude dělat nějaký šílený pokusy tady. Ale tohle je fakt extrém, jako už jo. To jsou fakt hodně divný pokusy. A, zase se mimozemšťan vrátil, dobrý no. No nic, pokračujeme furt dál v šikanování. Nemáme ještě lidi ani třetinu, jo, prostě tady udělanou. Vlastně, co se týče toho naštvání. Takže já jenom doufám, že už konečně teda jako nazbíráme jako dostatečný počet bodů, aby jsme měli minimálně třeba půlku. Hele, pavouk! Kam, kolik je pavouku tady? Chudák profesor, bez toho se v tomhle byl extrémní chudák teda, jo, takže, no, chudák. No nic, budeme mít teďko teda dostatek, je dobře, profesor je zase tady v těch haluškách, budeme mít teďko konečně dostatek peněz na to, abychom koupili teda peta novýho, a to teda bude teď nějaká tahletá liška. Dobré, teďko potřebujeme teda 34 tisíc na všechno, pokud to teda chápu dobře, jo, teď koukám ještě u tohohle taky, 34 tisíc, takže 34 tisíc pointů teďko sbíráme, jo, a dáváme 125 pointů za jedno kliknutí, což mi přijde, že je jako dobrý, nebudu říkat, ale jako chtělo by to víc, nebudu nalhávat si nic, ale nic, nějak to teda samozřejmě zvládnem, ano, máme tady zase tancující tučňáky, nějak to zvládnem, nazbírat nějaký samozřejmě ty body, abych měl teda nějakých těch 34 tisíc a hlavně, abych ho teda úplně totálně brutálně naštval. Tak já už mám konečně za 34 tisíc, tak pojďme koupit teda ten shuriken. Na ten jsem tak extrémně zvědavý, protože promiň, shurikenem byste měli automaticky někoho zabít, schválně? Dobře, no. To fakt jako nedělá vůbec nic, já jsem fakt očekával, že teda právě tím shurikenem prostě někoho instantně jako prostě kuchnete, toho profesora. A ne, vy to na něj v podstatě jenom hodíte, jo, takže to je takový trošku divný, jak kdyby ten shuriken byl spíš z plastu, jo. Takže, jo, jenom chci ale říct, že ten shuriken je daleko teda méně otravnější než teda ta žárovka, takže pokud bychom ho chtěli spíš právě jako naštvat, tak bychom spíš po něm měli furt neustále házet ty žárovky, protože dělají tak extrémně otravný zvuk, že jsem si říkal, že kámo, to jako já už nevím, jak dlouho to tady teda vydržím. Ale on je zatím úplně totálně brutálně v pohodě, takže jako evidentně on má jako fakt jako dost silný nervy tenhle ten profesor, evidentně si hodně jako vytrpěl třeba, já nevím, někde na škole, nebo já nevím, někde v nějakým jiném zaměstnání, těžko říct, ale vidíte sami, že on prostě nic ho jako zatím ještě nerozházel, takže zatím je to úplně v pohodě. Počkej, kámo, už mám se přes 34 tisíc, jsem si toho ani nevšimnul, počkej, tentokrát je tady nějaká lampa. Let's go, koupíme lampu, co to udělá? Oh, tak to je mega otravný zvuk té elektřiny. A nic, budeme tady teďko elektrizovat. Ježmo, tak to mě úplně bije do uší, teda ne, že ne. Co se zase bude dít? Ježmo, zase někdo zašlapuje. Kámo, to je tak otravný zvuk do uší. To kdyby mi tam někdo na furt dostal takhle něco házel teda jako, tak já bych teda se brutálně zbláznil. No má, já si na féra říkám, že já si možná hodím něco úplně kompletně jiného, jo, protože mě teda, ne že ne, otravuje ten zvuk jak hovado, ale vy vlastně můžete tady mít úplně cokoliv chcete, vy se vlastně jenom odemykáte jako v podstatě to, že jo, že budete dostávat víc bodů, takže dobrý, jsem rád, že nemusím mít teda zvuk té elektřiny, protože to by hráblo spíš mě než jemu. Ale jsem rád na jednu stranu, že už jsme teda jako za polovinou, jo, co se týče právě nějakých těch to naštvání. Všimněte si nahoře, už jsme fakt jako totálně za polovinou. Tak či tak, teďko jenom na to koukám, už máme 36 tisíc, takže bychom mohli koupit nějakou tady, no, kachnu. Dobře. Kámo, prostě budete tady dělat zvuky jako kachna, no, protože to je kachna, logicky. Nicméně ale dostáváme 166 teďko za jedno kliknutí, což je docela už jako hodně dobrý, protože dostáváme daleko víc. By the way, ale kolik potřebujeme teďko víc bodu? 54 tisíc?
Cože? Počkej, auto dalšího, to si děláš si mi srandu. 54 500. No tak to teda se přiznám, že nevím, jestli dneska ještě jako dosáhnu. Možná minimálně tak jako na jednu věc, nebo možná na dvě, těžko říct, ale 54 000 už je opravdu, opravdu hodně. A zatím to teda, co tak jako koukám, vypadá na to, že už jsme opravdu jako s profesorem viděli úplně kompletně všechny scénky, protože zatím teda všude neustále dávám jenom skip, protože opravdu jsou tady jenom samý věci, co už jsme dávno měli a zase jsou tady učitelé zpátky. Takže myslím si, že už tady žádný scénky s profesorem nebudou, ale hele, Bůh ví, třeba se tady ještě něco objeví. Takže tak já teda půjdu teďko šetřit na 54 000, už mám teda teďko 37, takže za chviličku bychom si koupili teda samozřejmě nějakou tu novou zbraň, co se týče právě toho, že bychom házeli nějaký ty vodní melouny, tak to bude sranda. Počkej, vůbec se to se nekoukám, mám tady 61 000, WTF, kámo, prostě co to je. Tak pojďme koupit teda ty melouny. Bum, kámo, mám tady melouny, budem dávat teda daleko větší 181, takže kámo, nechci mi říkat, ale kdybyste hodili meloun na nějakého živého člověka na hlavu, tak na 200% by umřel. Jo, protože by měl otřes mozku a to by nebylo moc dobrý, kámo, takže dobrý, no, jako házíme tady úplně na pohodu prostě melouny a profesor to furt stále přežívá, to je opravdu divný. Já nečekal jsem to a opravdu jsem si teďko v ten moment našetřil na další upgrade, takže pojďme koupit teda další upgrade a to bude tady ten foťák. Bum, kámo, ukaž to. OK, takže my ho v podstatě jakoby ještě jakoby vyfotíme při nějaký jako toho, při nějakým tom zbláznění, jo, v podstatě, když se v podstatě zblázní. Ale teďko už dostáváme 198 za jedno kliknutí, což je opravdu jako už hodně. No daleko víc oproti tomu, co jsme dostávali na začátku, protože sorry, na začátku jsme dostávali nějakých 105, myslím, že, a teď dostáváme 198, to už je fakt jako super. Blížíme se pomalu, ale jistě ke konci, protože už tady vidíte samozřejmě na hoře ten jeho měřák tý naštvanosti, že za chviličku úplně totálně vypění. Myslím si, že po tomhle tom na 200% schválně, tak pojďme, počkej, mám kámo dokonce 75 000, tak pojďme koupit ještě posledního peta, což je tady nějaký chameleon. Že nedělá žádný zvuky, tak to je docela takový divný. No nicméně máme teda chameleona, no a pojďme profesora konečně finálně naštvat. Let's go! Naštval se, konečně, profesor je teda pryč. No a teď jsem byla bez akace docela rozhodavý, kotra pošlou dalšího, protože teda jako, ne že ne, zatím jsme si teda s každým prostě poradili, tak uvidíme, kdo to teda tentokrát teda bude. Máme tady teda další den a kdo pak nám to přijde hezky do třídy, co? Kdo pak to bude? Madame Pudding? Ježiši Kriste, no tak to bude zajímavý. Tady to hodně ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo to like a uvidíme se příště u dalšího pokračování, pokud teda o to budete mít zájem. Tak se zatím mějte, čus.